čtení z druhé knihy Mojžíšovi. Lid žíznil po vodě a reptal proti Mojžíšovi. Řekl, proč pak si nás vyvedl z Egypta, aby zahubil nás, naše děti a náš dobytek žízní. Mojžíš volal Hospodinu, co mám dělat s tímto lidem? Ještě trochu a ukamenuji. Hospodin řekl Mojžíšovi, vyjdi před lid v doprovodu několika starců z Izraela. Vezmi si do ruky hůl, kterou si udeřil do Nilu a jdi. Hle, já tam budu stát před tebou na Chorebu. Udeříš do skály, vytryskne voda a lid se napije. Mojžíš tak udělal před očima izraelských starců. Nazval pak jméno toho místa Masa a Meriba kvůli hádce izraelských sil a kvůli tomu, že pokoušeli Hospodina tím, že říkali, je Hospodin uprostřed nás, nebo ne? Slyšeli jsme slovo Boží. Že Kristus umřel za nás, když jsme ještě byli hříšníky.
Slyšeli jsme slovo Boží. Spasitel světa.
Slyšeli jsme slovo Boží. Milí posluchači, Samaritáni byli obyvatelé severního Jeruzaléma a praktikovali náboženský synkretismus. To znamená, že kromě Hospodina připouštěli také i úctu jiným Bohům. Židé to bytostně nesnášeli. A pro Žida bylo nadávkou, jestliže ho někdo účastoval tím slovem Samaria. Jestliže samarská žena přichází v poledne ke studni a čerpat vodu, čili přichází v tu dobu největších vedr, kdy všichni slušní obyvatelé jsou někde ve stínu a odpočívají. Proč přichází v tuto dobu nám nakonec Písmo svaté říká se, že měla pět mužů a ten, se kterým žije, nyní není její muž. Zkrátka byla lehkou ženou. A snad proto, aby se vyhla učínu všech těch svých spolubratů a spolusester z řadu obyvatel, tak přichází ke studni v momentu, kdy už tam nikdo není. A jaké je pro ní překvapení v momentě, kdy nás potkává Ježíš. Ježíš v tu chvíli boří dvě Marie. Jednak tu první, o které jsme mluvili, že Židé se Samaritány nestí. A pak další z těch bariér rabínských zvyklostí zakazuje, aby se Žid vybavoval se ženou, nebo se ženou. Pán Ježíš v tu chvíli praví Samaritánce, dej mi na půd. A ona se udivila, jak to, že ty žádáš mne Samaritána, abych ti dal. A člověk se vždycky diví v momentě, kdy Bůh něco žádá. A jsme celý pro sebe, jak to, že ten, kterého my neustále prosíme, žádáme, modlíme se, jak to, že Bůh žádá v tu chvíli něco po člověku. A přitom to jediné, co žádá, je, abychom měli srdce pro něj otevřené. Ježíš to vyjádří slovy, ne, že by něco potřeboval, ale cokoliv jste učinili pro jedno z mých nejmenších, nejnepatrnějších, pro mne jste učinili. Ukazuje, že má srdce otevřené pro člověk. On dobře věděl, že Samaritánka je všelijak. A nejen, že to věděl, on to také řekl v tu chvíli. Ale neodehnal ji od sebe, jenom proto, že on je spravený. Naopak jí nabízel vodu, která je pramenem života věčného. A ona v tu chvíli uvěří a běží do dědiny a říká, potkala jsem toho, který má přijít Mesiáše a vypověděl mi, co jsem v životě všechno učinil. A tak z té, která tam v tu chvíli stojí, plná zahambení, se najednou stane apoštolka Božího evangelia. A někde v hloubi každého z nás je tato jistá. Jsme pozváni vydat Bohu svědectví. Vydat svým životem a svými skutky. Lidé většinou hledají zajištění a blahobyt. Hledají to nejlepší pro sebe a pro své děti. A přitom na duši častokrát zapomíná. Což se učinili pro jednoho z mých nejmenších. Můžete se ptát, co jsem já učinil pro vás? Co jsem učinil pro vaše zdraví v této době? A odpověď může znít nic. Protože nakonec všechno si člověk musí udělat sám. Postavit nebo opravit dům, zajistit nějaké bydlení, živobytí, zaopatřit děti. Ale Písmo svaté řekne, že jsou ještě jiné dary, které se zrovna nedědí a nekupují.
nedají se krájet anebo učítat. A ta samaritánka to pochopí. A sama mu říká, pane, dej mi té vody, abych už nikdy nechyzl. A při tomto chvíli se stane studentkou, která k tomu pramení Ježíši Kristu přivádí ostatní. Jestliže je voda důležitá pro naše tělo, tak stejně tak je milost Boží nezbytná pro naši duši. Už ne pro slova samaritánky uvěřili Židé. No samaritánky. Ale protože sami slyšeli Ježíše, a tak přicházejí, aby si ho poslali, že je spasitelná všech, že jeho záchran se nedotýká jenom někoho nějaké skupiny. V době, kdy máme odborníky na všechno kolem se, na všechny problémy a starosti, jenom se nás o tom snaží alespoň přesvědčit, tak se ptejme, jestli máme odborníky také na život věčný. Na život, který přináší Ježíš Kristus. O životě a o věčnosti mluví Ježíš sám. Mluví o ní Bůh v Písmu svatém. A říká, abychom usilovali o tuto věčnost celým svým životem. Dal nám k tomu desatero. Dal nám k tomu různá doporučení a přímost. A pak je otázkou, jestli žijeme tak, abychom dokázali být studentkou, studnicí, apoštolkou nebo apoštolem pro své okolí. Jestli jsme samaritáni sobě navzájem. Ježíš ukazuje jakýsi paradox. Bůh, který je všebohatý, se stává chuděsem, bez ničeho, aby se mohlo přiblížit k člověku, aby měl ten důvod v momentě, kdy nás zdánlivě o něco žádá. Pro tu příležitost se setkat se s člověkem. Za nějakou dobu později v postě budeme vidět Krista na kříži a znovu vytryskne voda, tentokrát z jeho. Voda, život, pramen a to jeho volání žízní. Znamená žízeň pro člověka, po člověku, kterou Bůh v sobě má. Žízeň, kterou nedokázal pocit nic, žádný z nás, žádný z našich skutků. Jakým způsobem Bůh touží po člověku a nabízí mu tu vodu života věčného. A tak společně se samaritánkou i my se dáme napít s pramenem, který dává nejenom z té časnosti, která je omezená a sevřená různým strachem, který je v nás. Ale která se nám otevírá v Ježíši Kristu a který v nás otevírá ty nejhlubší, nejvnitřnější otázky pro to, abychom v sobě objevili onu touhu, kterou dáno povám. Touhu po životě, který nekončí. Po plnosti života. Po spáse, kterou dáno on sám. A tak, až se znovu budeme divit nad tím, že Bůh může něco po člověku žádat, je to, že ten všemohoucí Bůh o něco prosí. Tak v tu chvíli věřme, že mu jde o nás, o naše nitro, o život, který je nazván životem věčným, životem v plnosti nebo blahoslavenství, vším, co se dotýká té největší a nejhlubší hluby našeho nitra. A proto Ježíš prosí, a proto se také obrací i k nám.
Věrný Bože, prosím tě za představitele naší země, aby se nyní dokázali moudře rozhodovat. Prosíme tě, slyš nás. Prosíme tě za všechny nemocné a staré lidi, chraň je a doveď je k uzdravení. Prosíme tě, slyš nás. Milosrdný Pane, velmi tě prosíme za všechny zdravotníky, lékaře a záchranáře. Prosíme tě, slyš nás. Dobrý Bože, pamatuj na nemocné po celém světě a zvláště na ty, kterým nikdo nepomáhá a nemají přístup k zdravotní péči. Prosíme tě, slyš nás. Moudrý Pane, prosíme tě za celý svět, který se nyní ocitl v těžké ekonomické situaci. Prosíme tě, slyš nás. Králi pokoje, prosíme tě za místa plná válečného napětí a politických machinací, zvláště v Turecku či Sýrii. Prosíme tě, slyš nás. Náš spasiteli, prosíme tě za ty, kdo jsou plní strachu a obav, posilně je a daruj do obav. Prosíme tě, slyš nás. Prosíme také za všechny, za které je tato přesvatá přinášena, zvláštním způsobem za obyvatelé Bílovic a Adamu. Prosíme tě, slyš nás. Bože, ty jsi skála naší spás. Zachraň nás a doveď nás do plné radosti ve svém království. Skrze Krista našeho Pána.
neboť skrze svého Syna našeho Pána Ježíše Krista, mocí Ducha Svatého všemu dává život a všechno posvěcuje. A ustavečně se zhromažduješ lid, aby po mýmku až na zem byla tvého jméno přinášena oběť čistá. Proto tě, Otče, pokorně prosím, posvěc jim duchem do dary, které před tebe klademe, ať se nám stanou tělem a krví našeho Pána Ježíše Krista, neboť on sám nám přikázal slavit toto tajemství. V noci, kdy se za nás vydal, vzal při večeři chléb, vzal ti díky a požehnal a lámal, dával svým učeníkům a řekl: vezměte a jeste z toho všichni, toto je můj tělo, které se za vás vydá. Večeři vzal také kalich, vzal ti díky a požehnal, dal svým učeníkům a řekl: vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná. To konejte na mou památku. Tajemství tvou smrti svěřujeme, tvé vzkříšení vyznáváme, na tvůj hřích očekáváme, Pane Ježíši Kriste. Proto na památku spasitelné vstupě tvého Syna, jeho vzkříšení a na vystoupení a očekávání jeho slavného příchodu, přinášíme ti, Bože, toto díku vzdání, tuto oběť živlu a svatou. Zhlédni na oběť své církve, teď je to oběť tvého Syna a jeho oběť, jejich jsme byli s tebou usmířeni. A nás všechny, kdo přijímáme tělo a krev, naplnil svatým duchem, ať jsme jedno tělo a jedna duše Kristu našem Pánu. Skrze něho, ať se před tebou sáváme obětí úmlou a ustavení, abychom dostali dědictví s tvými vyvolenými, se Ježíši Panou a Bohorodičkou Marii. S její snoubencem svatým Josefem, s tvými apoštoly a slavnými učeníky, se svatými Cyrilem a Metodem a se všemi svatými našimi zastánci a stálými pomocí. Pro tuto oběť našeho smíření vyjde celému světu mír a spásu. Pamatuj na svou církev putující po této zemi. Upevní ve víře a lásce. Pamatuj na svého služebníka, našeho papeže Františka, naše biskupy Vojtěcha a Pavla, biskupský sbor, kněžstvo a všechny vykoupení. Slyš naše prosby dobrý výroč a stojí při nás, vždyť stojíme před tebou podle tvého. Smiluj se nad svými rozdílenými syny, abychom všichni byli jedno. Přivítej ve svém království naše zemřelé bratry a sestry i všechny, kdo z tohoto světa odešli v tvém přátelství. Splň naši naději, že s nimi budeme v tobě věčně žít a vidět tvou slávu. Skrze našeho Pána Ježíše Krista, neboť skrze něho dáváš světu všechno dobré. Skrze něho vás vnímá mě, je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha svatého, po všechny věky věků. Amen. Pán Ježíš učil a církev modlit se. Tu modlitbu, kterou nám ukázal, je modlitba Otče náš. A tak společně prosme za sebe na zem. Otče náš. Přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vzdejší je
zbavuj nás, Bože, ode všeho zla. Dej nám našim dnům svým. Smiluj se nad námi a pomoct. Ať se nikdy nedostaneme do područí dří. Tak žijeme v bezpečí před každým svatkem. A s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Pane Ježíši Kriste, ty řekl svým apoštolům, odkazuji vám pokoj svůj, pokoj vám dá. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve. A podle své vůle naplňuj pokojem a veďkem. Neboť ty žiješ a králuješ na věky. Amen. A tak uzdravení pokoje máme ve svém srdci zahrnout a vzpomenout všechny ty, kteří jsou nám blízcí, kteří jsou našimi sousedy, jsou součástí našich životů, které také přednášíme našemu Pánu Ježíši Kristu. A tak místo onoho pozdravení rukou je pozdravení srdce, kdy také prosíme jeden z druhého. Thank you.
Modleme se. Bože, ty nám živíš už na zemi nebeským chlebem a dáváš nám tak už nyní podíl na to, co je dosud skryté naše oči. Prosíme tě, dej, ať se v nás působením této svátosti plně rozvíjí tvůj božský život. Skrze Krista, našeho Pána. Co se týká uzdravení, tak ve stručnosti všechny ty úmysly, které jsou napsané do konce měsíce, tak budou odslouženy podle rozpisu při soukromých mších svatých. Pan biskup nám píše, že situace, kterou prožíváme, té aktuální chvíli dočasného odloučení od Ježíše Krista ve svátostech, máme přijmout jako nabídku a jako výzvu. Jako výzvu k tomu, abychom si uvědomili, jakým vzácným darem jsou pro nás svátost a zároveň ti, kteří je udělují. A prosím, přijměte tuto situaci jako rodina, která není lhostejné, co prožíváme. Přijměme letošní poslední dobu jako účast na Kristově křížové cestě, která byla hodnou součást jeho vítězství. Připomíná mi dnes, abychom se vrátili k domácí četbě písma a ke společným modlitbám. Také jako farnost nabízíme lidem v nouzi pomoc se zajištěním nákupu potravy, léků a ostatních potřeb, zvláště pro naše starší a nemocné farníky, kteří jsou tu nejrizikovější skupinou. Tak pak, když potřebujete, se můžete obrátit, všechny ty kontakty jsou také i na stránkách farnosti. Kostel dnes bude otevřen od 1 hodiny až do večera do 18 hodiny k soukromé obožnosti, čili můžete navštívit také i zdejší kostel soukromě a prosíme, abyste dodržovali nějak to omezení těch 30 lidí na jednom místě. Ježíš nám ukázal, že to, po čem žízní, je setkání s člověkem. A tak možná při odhodných hlasem můžeme najít cestu sám, abychom máli my projevili svou žízeň v tom hlubokém a nitarném, co je někde v nás. Ježíš tím, že kladl otázky, že je ústudny, nakonec vyprovokoval její samotu k tomu, že se začala tázat po tom nejhorší. Že nahlédla do svého nitra, ukázala mu. A tak prosím, abychom měli sílu také i my se otevřít k tomu, který dává život. A nejen život omezen, ale který mluví k ublaženosti, o blahoslavenství, o pravdě, z kterého, když budeme být, nebudeme mít nikdy více. Tak děkuji za technický přenos, děkuji vám všem posluchačům, omlouvám se za problémy, které byly způsobené během přenosu. A vyprošuji vám v té době, kdy prožíváme různé strachy a krize, abychom odcházeli důvěru také i v tom, který se nemá dřív té největší nutnosti, proto, aby se setkal s člověkem. Pán s vámi. Prosíme tě, Bože, veď srdce svých věřících a udělej jim svobodnost, aby v trvalé lásce k tobě i bližnímu plnili všechna tvá přikázání. Skrze Krista našeho Pána. Požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Jděte v jménu Páně. Také i na stránkách farnosti máte přehledy bohoslužeb, které se týkají televize Noé, Rádio Proglas, a nebo také online vysílání mších svatých na tom odkaze vše svaté online. Čili můžeme využít tyto příležitosti a zároveň jsme vybízeni každý den ve 20.
zastavení, ona je šířící se nákaz. Požehnanou neděli.